Záhadné pouto. Takový název nese venkovní výstava na náměstí Míru v Praze 2 o historii vztahů mezi Izraelem a Českou republikou. Vzájemné vztahy mezi českým a židovským národem přibližuje expozice na několika vybraných událostech a málo známých fenoménech od prvních dokladů českého jazyka v hebrejských rukopisech až po znovu navázání diplomatických vztahů po sametové revoluci v roce 1990. Výstavě udělila záštitu starostka dvojky Jana Černochová. Česká republika je dlouhodobě, nebo dokonce i Československo, můžu říct, vnímáno jako největší přítel Izraele vlastně od jeho vzniku. To, že jsme jim pomáhali, když vlastně je hned po jejich založení napadly ostatní arabské země, tak asi založilo právě to pouto, které je viditelné, a to neviditelné je tady v těch všech ulicích i kolem mě na Praze 2. Právě v Praze 2 totiž žila do druhé světové války nejpočetnější židovská komunita. Její větší část však bohužel zahynula v koncentračních táborech. Spolupráci a vztah s druhou městskou částí oceňuje zejména zástupce izraelského velvyslanectví. S Prahou 2 mám výborný vztah. Starostku Janu Černochovou znám od první chvíle svého působení zde a musím říct, že je skvělým lídrem podporujícím Izrael. Ačkoliv Česká republika a stát Izrael leží daleko od sebe, mají nadstandardní vztahy. Izraelští představitelé o Češích mluví jako o nejlepších přátelích Izraele v Evropě. Řekl bych, že Česká republika je náš nejlepší spojenec nebo náš nejlepší přítel z celé Evropy. Mnoho lidí se mě ptá, proč tomu tak je, a já jim říkám, aby přišli na tuto výstavu, že zde se dozví ono tajemství. Za námětem a texty výstavy stojí její kurátor, hebrejista a diplomat Robert Řehák. Kresby a grafické zpracování vytvořili studenti Západočeské univerzity v Plzni. K samotné výstavě, která potrvá do 29. května, vznikla také kniha Záhadné pouto. K objednání je přes Západočeskou univerzitu v Plzni nebo přes velvyslanectví státu Izrael. Lenka Castillo, Televize Praha.